Vítejte na kanálu dtep.cz, je tady další tutoriál a v něm si dneska ukážeme, jak vytvořit západ slunce v jakékoliv fotografii. Dáme si znělku a pustíme se do toho. Vytvořím si vrstvu úprav a zvolím dohledání barev. Zde si vyberu 3D LUT filtr s názvem Sunset. Vytvořím si další vrstvu úprav a zvolím si přechod. Přepnu si na kruhový a rozkliknu si pole s přechodem. Vy budete mít patrně tento přechod z plné barvy do plné barvy, ale zvolte si přechod z plné barvy do průhledné. Vytvořím si 4 body a ty si následně barevně změním tak, aby přechod vypadal tak jako slunce. Tyto jednotlivé body a vzdálenosti mezi nimi určují, jak slunce bude výrazné. Zkuste si při tutoriálu sami různé varianty tohoto nastavení. Těmto bodům nastavím různé odstíny oranžové a žluté barvy. Nyní kliknu na OK a pokud si budu chtít slunce přesunout na konkrétní místo, stačí vždycky rozkliknout výplň s přechodem a sluníčko si posunout. Ukážu, třeba si ho dám sem, kliknu na OK a chtěl bych změnit jeho pozici, tak opět rozkliknu výplň s přechodem a přesunu si ho na nějaké jiné místo. Tak, síla tohoto slunce nebo síla tohoto přechodu se nastavuje zde. A já si můžu dát velikost klidně 200%, myslím si, že hodnota kolem 150 je ideální. Klikneme na OK a vrstvu si pojmenujeme jako slunce a nezapomeneme jí dát režim tvrdého světla. Dalším krokem, který uděláme, je, že si vyplníme plnou barvou celou fotografii a zvolíme si měkké světlo na hodnotu kolem 30. Díky tomuto nastavení a vyplněním barvou získá fotografie trošičku nádech do oranžové barvy při západu slunce. Vytvoříme si novou vrstvu a tu si pojmenujeme jako odlesk. Vytvoříme si odlesk slunce, které nám zapadá. Shift F5, vyplnit 50% shadow a vrstvě dám režim překrýt. Zvolím filtr, vykreslení, odlesk objektivu. U tohoto nastavení už jsme si párkrát ukázali, jak přesně na souřadnice trefit odlesk. Takže si tento filtr zavřu a zobrazím si okno s informacemi. Pokud byste ho neměli v nabídce panelu, tak stačí dát okno informace nebo zmáčknout klávesu F8. Podívám se, do kterého místa přesně chci umístit naše slunce. Takže jsou to hodnoty okolo 395x233 pixelů. Koukám do tohoto místa a zjistím si přesnou polohu, kam chci umístit náš odlesk. Zavřu si panel s informacemi, dám si filtr, vykreslení odlesk objektivu a podržím klávesu Alt, kliknu do filtru a dáme si 400x238. Kliknu na OK a zobrazí se mi přesně v místě, kde jsem si nastavil pixely, náš odlesk. Ukážu ještě jednu variantu odlesku, která se dá použít a mně přijde malinko lepší. Dám si vykreslit odlesk objektivu a zvolím si tuto variantu na hodnotu okolo 70. A myslím si, že tato varianta odlesku je ještě o něco lepší. Samozřejmě při takto zapadajícím sluníčku už asi tento efekt nebude tak výrazný, takže mohu stáhnout hodnotu třeba na 50, aby se nám opravdu čistě zvýraznilo, nebo kolem 70-65 si myslím, že je ideální. V tuto chvíli ještě upravím křivky a to tak, že si zvolím vrstvu s křivkami a kliknu si přes tuto ikonku
do naší fotografie a držím stisknuté levé tlačítko myši a popotáhnu křivky směrem dolů. Samozřejmě schválně jsem to udělal trošku moc a snížíme si hodnotu krytí této vrstvy kolem 65. Tak, nebylo to doufám složitý. Pokud byste si chtěli zvýšit hodnotu slunce, intenzitu slunce, rozkliknu si vrstvu a zvýším si buď to sliderem, anebo přímo na hodnotu třeba 180 výraznost našeho západu slunce. Nyní si všechny vrstvy označím a spojím si je do jedné skupiny. Pro zvýšení reálnosti celého efektu jsem ještě přidal v režimu překrytí vrstvu s odrazem na vodní hladině. Jde o velmi univerzální efekt a dají se tímto efektem nasimulovat celkem reálně vypadající fotografie. Pokud se vám tento tutoriál líbil, budu rád za like, komentář, nebo když toto video budete sdílet s přáteli, kteří se zajímají o Photoshop. Nezapomeňte, že na Patreonu jsou všechny podklady pro tutoriály, včetně výsledků v PSD souboru. Mějte se moc hezky a budu se těšit u dalších tutoriálů na kanálu btrko.cz5. Nashledanou.